Minigolf zná většina z nás v podobě železobetonových hřišť, která byla u nás hojně využívána v 70. a 80. letech minulého století. Jejich nevýhodou bylo, že vás většinou bavili jenom jednou za rok. Dnes už minigolf nabízí mnohem více zábavy. Jedno z takových hřišť se nachází v Modřanech ve Freestyle Parku. Máme tady mimoúrovňové jamky, které jsou obtížnější. Jsou tady jamky s pískovými překážkami, které, když se tam zahrabete, tak jsou taky pro vás samozřejmě obtížné. Jsou tady jamky ve tvaru osmičky, takže můžete jít jako kdyby spodem, vrchem, vodní překážky. No, tak to zní zajímavě. Pojďme si to vyzkoušet a poměřit se s profíkem. Stačí si jen vypočítat úhel, zamířit a odpálit. Můj výpočet asi nebyl přesný. No nic, budu se muset poprat i s tímto terénem, nebo vytáhnu míček na green a připíšu si tak úder navíc. Rozhoduji se zariskovat a pálím to přímo na jamku. Většinu jamek dávám na 3 údery a držím se v těsném závisu za profíkem. I přesto se mi daří porazit zkušeného matadora aspoň na jedné jamce, a to na jediný úder. Kdo je nakonec vítěz, asi není potřeba zmiňovat. Nezdávám to a přijímám další výzvu. Tentokrát si dáme fotbal golf, tedy golf hraný s fotbalovým míčem. Tato hra k nám přišla ze skandinávských zemí, kde je velmi populární. Výhodou je, že je vhodná jak pro muže, tak i pro ženy. Hřiště je určené pro širokou veřejnost, pro rodiny s dětmi, pro party chlapů, kteří se chtějí zabavit, musí s sebou pivko a stráví hezky odpoledne. Není to náročný ani pro děti, ani pro dámy. I zde se musí hráči poprat s 18 jamkami. Každá z nich je nastavena na jiný počet úderů. To hřiště je znormované na 73 rán. Jsou tady jamky dlouhé 130 metrů, nejkratší 40 metrů. Zkouším vykopávat, i když na některé jamky vůbec nevidím. Kopcovitý terén mě nutí více používat faleš. Odhadnout dopad míče je však mnohem náročnější, než jsem čekal. No, chce to ještě pilovat. Přece jenom jsem se nenarodil jako Ronaldo.